Jaký je rozdíl mezi negativní, pozitivní a pozitivně negativní spirálovou frézou? Ahoj, tady je Honza z firmy IGM a v tomto videu si probereme rozdíl mezi negativní, pozitivní a pozitivně negativní frézou a jejich použitím. Spirálové frézy se nejčastěji používají pro frezování v CNC strojích, ale samozřejmě je možné je použít i v horních frézkách. Základními úkony spirálových fréz je dělení materiálu anebo frézování drážek. Dělení materiálu využijete zejména při přesném formátování dílce. Spirálové frézy lze také využít pro vrtání nebo 3D frézování. Spirálová fréza je celotvrdokový nástroj s precizně vybroušenou spirálou, která má ostří vybroušené v negativním, pozitivním anebo pozitivně negativním sklonu vůči směru otáčení. Nyní se podíváme na jednotlivé druhy fréz detailně. Spirálová fréza negativní, jak už název napovídá, je vybroušena v negativním sklonu, tedy proti směru otáčení. To zaručuje odvod třísek do dolní části. Tato fréza není vhodná pro frézování drážek. Hrozí, že odfrézovaný materiál se bude v drážce hromadit. Fréza se začne dusit a hrozí poškození nástroje. Spirálová fréza pozitivní má vybroušené ostří v pozitivním směru. Představte si frézu, která má spirálu jako klasický vrták do dřeva. Při vrtání otvorů jsou třísky tlačeny směrem nahoru a je tomu tak i u této frézy, kdy při frézování je dřevní odpad vytlačován směrem nahoru k upínací stopce. Tuto skutečnost využijete při drážkování, kdy se nebude drážka plnit třískami. Spirálová fréza pozitivně negativní má půlené ostří v dolní části s pozitivním sklonem a v horní části s negativním sklonem. Negativní spirálová fréza má vynikající kvalitu řezu na horní hraně a dolní odvod třísek. Pozitivní spirálová fréza má vynikající kvalitu řezu na dolní hraně a horní odvod třísek. Pozitivně negativní spirálová fréza má perfektní kvalitu řezu bez otřepů na dolní i horní hraně. Při frézování celou řeznou částí nástroje budou třísky pozvolna odváděny horní i spodní stranou, je tedy ideální pro formátování nebo finální oříznutí dílce. Vysvětlíme si pojem sousledné a nesousledné frézování. Frézovat materiál lze sousledně a nesousledně. Sousledné frézování znamená, že nástroj je veden po směru otáčení nástroje, kdežto nesousledné frézování je naopak, tedy fréza je vedena proti směru otáčení nástroje. Spirálové frézy se nejčastěji používají pro frézování tvrdého dřeva nebo překližky. Nyní si ukážeme samotnou práci se všemi druhy fréz na překližce. Jako první se podíváme, jak frézy fungují při formátování dílce, tedy u rovného řezu. Negativní fréza je nyní vedena do řezu nesousledně. Při frézování je vidět, že od frézy jsou třísky odváděny směrem dolů a čistý řez je na horní hraně obrobku. Druhý řez negativní frézou je veden sousledně. Sousledné obrábění je šetrnější k ostří a samotnému nástroji. Při frézování pozitivní frézou je vidět, že od frézy jsou třísky odváděny směrem nahoru a čistý řez je na spodní hraně obrobku. Fréza je vedena do řezu nesousledně. Druhý řez pozitivní frézou je veden sousledně. Sousledné obrábění je také u pozitivní frézy šetrnější k jejímu ostří i samotnému nástroji. Při frézování pozitivně negativní frézou je vidět, že třísky jsou od frézy odváděny směrem jak nahoru, tak dolů. Čistý řez je tedy na obou stranách obrobku. Fréza je vedena do řezu nesousledně. Druhý řez pozitivně negativní frézou je veden sousledně. Sousledné obrábění je také u pozitivně negativní frézy šetrnější k jejímu ostří i samotnému nástroji. V této části videa se podíváme na rozdíly mezi spirálovými frézami při drážkování v 5 a 10 mm hloubce. Při použití negativní frézy můžeme vidět čistý řez na horní hraně. Při frézování 10 mm drážky je patrné,
že se drážka plní třískami. Hrozí, že odfrézovaný materiál se bude v drážce hromadit. Fréza se začne dusit a hrozí poškození nástroje. Při použití pozitivní frézy můžeme vidět otřepy na horní hraně řezu. Při frézování 10 mm drážky je patrné, že třísky jsou z drážky odváděny směrem nahoru. U frézování hlubších drážek nehrozí, že odfrézovaný materiál se v drážce bude hromadit. Při použití pozitivně negativní frézy záleží na hloubce zanoření. Pokud je horní hrana otřepená, je patrné, že bylo odfrézováno pouze pozitivní částí nástroje, což vidíme v případě frézování 5 mm hluboké drážky. Při frézování 10 mm drážky již zabírá negativní část frézy a proto horní hrana není otřepená. Nyní se podíváme na postupné zanořování a frézování do plochy materiálu. Při použití negativní frézy je vidět čistý řez na horní hraně. Třísky jsou odváděny směrem dolů, ale při postupném zanořování nehrozí hromadění třísek. Při použití pozitivní frézy můžeme vidět otřepy na horní hraně řezu. Při frézování do plochy je tedy výhodnější použít negativní frézu. Při použití pozitivně negativní frézy záleží na hloubce zanoření, jak už bylo řečeno v případě drážkování. V nabídce IGM naleznete jak negativní, pozitivní, tak i pozitivně negativní spirálové frézy s hladkým ostřím, které využijete pro přesné formátování, tak i hrubovací frézy, které se používají pro odfrézování hrubých rozměrů dílce. Zajímavostí jsou také frézy se speciálním chromovaným povrchem pro delší životnost nástroje. Tak to by bylo ke frézám všechno. Napište nám prosím případně do komentářů, co vám ve videu chybělo a my se uvidíme zase příště. Díky a ahoj!